A pane, určitě tady fotíte nás. Ne. Zvali, že jsme se sedli do vláčku. Vidím takový nádhery. Prosím. Pane, že to natáčí. Pojďte mnou. Vy natáčíte? No, já si. Tak už spíš nemůžu jít fotíkat. Protože mi to hrozně nasralo. Já to vidím, že jsem zařekla. A mi to nasralo. Ne, tak pro mě je to lepší. To se nepadá na hlavu. Ne, tak mezi se vlastně si přizpozit. To je na to nejhorší. Jo, může. Už je vám zase napisuje i to, jak já jsem skoro. Co to je za dceru? Jo.